Je to velmi prestižní a je to především světová akce. Myslím si, že to podvědomí trošku se nám povedlo letos zvrátit, i ty kluby na to reagovaly velmi pozitivně směrem k hráčům a to uvolnění, chápali jsme, některé ty týmy mají problémy, tak ty hráče jsme teda nezískali, ale vesměs musím říct, že letos se ty kluby k tomu postavily velmi dobře. Takže když se mě ptáte na to, kam to dát, tak to dát určitě, je to olympiáda pro vysokoškoláky a je to světová akce, takže i od toho se to všechno bude odvíjet. Máme tady 3 tréninky, ale potom máme vlastně ještě, až přeletíme tam, tak máme ještě nějaký 4 dny do zápasu, takže si myslím, že ten čas na to tam určitě bude se poznat pořádně se všema. Jsou tam kluci, kterýma jsem hrál, ať už v mládeži nebo i v dospělých v první lize, jo, a i bývalý prostě z mládeže, Vojta Komárek třeba, dlouhou dobu ho znám vlastně, co jsme spolu byli na Spartě, Kuba Vojnár, to stejný, Štěpán Turek a Tomáš Žuda, jo, kluci ze Slávie, s Novkou jsem se potkal v Prostějově, jo, takže Dominik Arnoš taky vlastně hrál s bráchou, znám ho dlouhou dobu, jo, takže jsou to kluci, který znám, jo, většinu, a věřím, že i s ostatníma se během teďka pár dnů poznám a bude nám to šlapat. Nechybělo moc a Tomáš Pšenička, který obléká dres Slávie a má za sebou ve Spartě i starty v extralize, se v týmu mohl potkat se svým bratrem Ondřejem, který v Americe hraje prestižní NCAA. Vedení univerzitního týmu psali e-mail, jako moc slušný e-mail, a škola bohužel teda odpověděla, že bráchu nepustí, protože ho potřebujou, jo, že hraje dost, je hodně vytěžovaný, takže si nemůžou dovolit ho vlastně pustit, protože tam mají v tom dojít 2 zápasy. Já to řadím na takový zápas, řekni, špičkového prvoligového týmu. U nás v republice, určitě. A pak to finále a dál, tak tam fakt to hraničí i s tím, že je to úroveň na úrovni extraligových jakoby týmů. Takže pro ty kluky velká zkušenost, i řekněme sportovní a do té kariéry velká zkušenost s takovýmhle turnajem. Na druhou stranu musím říct, že jsme třeba stáli o to o Ondru Pšeničku, který hraje tu nejvyšší americkou univerzitní soutěž, a tam ty kluby se k tomu staví, že bohužel ty hráče neuvolňují. Takže co se týká amerického týmu, ale to já teď neřeším, tam asi bude třeba, řekněme, z těch nižších soutěží, ale Kanada klasicky vybírá ze 2 provincií z té nejvyšší soutěže. A máme tam ještě Švédy, který tam jezdí s týmem skutečně vysokoškoláků, ale je to taky vyspělý tým. No a máme Lotyše, máme Ukrajinu, tam se dá předpokládat, že tam bude ta ruská škola, tam prostě určitě to bude. A s Japoncema mám velmi negativní zkušenost, protože jsou velmi vyspělí a ten univerzitní sport v tom Japonsku je na vysoké úrovni, takže nemůžeme podcenit nikoho a ta skupina je pro nás velmi těžká, ale samozřejmě bychom si přáli, aby jsme šli dál, to je naším cílem. Univerziáda je olympiádou studentů a tak většina českého výběru si do zavazadla přibalila i skripta. Snažil jsem se ty zkoušky udělat dopředu, jo, naštěstí na mý škole mi vyhověli, že i když třeba byl termín plný, tak mě tam přidali, protože jsem říkal, že prostě odletím na nějakou dobu, ale 2 zkoušky jsem nestihl, takže někdy 26. ledna, 2. února mám potom ještě 2 zkoušky, ale říkám, beru si sebou i jako učení, uvidíme, jak to tam dopadne, jo, jestli bude čas na učení, ale nějakým způsobem jsem si to udělal dopředu, takže si myslím, že 2 zkoušky, to není nic nezvládnutelného. Sportovní management a zkoušky právě hotové ještě nemám. Ještě mě to právě všechno čekat, až přiletím, takže určitě to všechno sebou mám. No. Češi, které povede Jaroslav Liška, se v základní skupině utkají se Švédskem, Japonskem, Lotyšskem, Kanadou a Ukrajinou. Do play-off postoupí první 2 týmy. Tak já si myslím, že to bude určitě rychlej hokej, tím, že vlastně tam budeme všichni mladí, tak si myslím, že to bude hodně obruslení a kor na tom malém kluzišti, takže určitě rychlej hokej a tvrdej. V Lake Placid bude bojovat i ženský český univerzitní výběr a ten bude usilovat o svoji první medaili z této akce. Hokejisté čekají na medaili z univerziády od roku 2005. Před 4 lety vypadli ve skupině, předtím 2x za sebou skončili na 4. pozici. První cíl je samozřejmě ty první 2 místa
ale já bych si strašně přál, aby jsme prostě vytvořili takový tým a měli jsme takovou výkonnost, aby jsme mohli hrát o medaile. A to je prostě, to tam takhle jedem a to s tím ty hráči podle mě jsou srozuměni a všichni jedou prostě hrát o tu medaile. Jaká to bude, uvidíme, ale skutečně s tím tam záměrem jedeme. Nebudeme se tady říkat, no a my nevíme a to ne. My prostě tam jedeme skutečně bojovat o tu medaile.